Australským cheddy. She's been playing in a room on the strip for 10 years. Já jsem se ani nevšimla, že tady jedou auta. Every night she looks in the mirror and she only ages. She's been reading about Nashville on the records that everybody's buying. Says I'm a simple girl myself, grew up on Long Island. So she packs her bags to try her hand. Says this might be my last chance. She's gone country. Look at them boots. She's gone country. Back to her roots. She's gone country. A new kind of suit. She's gone country. Yes, she gone. Well, the folk seems dead, but he's holding out in the village. Skvělý. Podsouvni si, dobrý. Jeď, já ti to budu držet. Jeď, neboj se, pomalu, pěkně, pomalu. Výborně, výborně, jdi dál. Pomalu, super. Jsi jel stolik než já, výborně, tak. No, tak, přesně tak jsem to nechtěl. Nevadí, bo... Ach, já jsem to pomalu, pomalu, pěkně, nech to spadnout, perfektně. Jo, to bylo bezchybný. Jo, Suzura, myslím taky tak. Výborně. To táhnu za sebou, ale to nevadí, hele, počkej na mě. No, dobrý. Kořen. Takhle nemůžeš jezdit, musíš jezdit se rozumem a pomalu, hele, já ti to ukážu. Je všechno hohorem hrnou, já se na to musím asi jít. Je, já jsem za hlavu. Co ty kuka? Když tam za plejtky najed. Woo!
Jeli jsme z lesa, konečně na rozlehlou travnatou louku. A jedem. A my jsme konečně dorazili k železniční trati, která je souběžná s touto lesní cestou. A naše modely Axial budou pokračovat po této pěšině až do dědiny. Technická přestávka? A jo, bylo na vedro, OK. Tak a jak vidíte, naše první expedice trvá už 1 hodinu a za tuto dobu jsme urazili 2 km a 350 metrů. GPS lokátor je umístěn na mém modelu Axial Dingo. A my pokračujeme dál a do cíle máme ještě zhruba kilometr. Jedeme. Tak. A jsme doma, 3 km 250 metrů. To byla dobrá expedice na první den.